Regarde pas tout. Yeah. Oh, this is good. Mám ještě nějaký štěrk, dobrý. Mě mělo víc. Tak, tak. Tak. Takhle. Hop a hop. Musím všechno zčistit. To by mi stačilo. Tak. Tenhle. Severní vítr, krutý tarar. Tady bych počítal, že takhle bude postel. Krásně mi to vyjde. Jeden blok. Tak ráda. Tady bych mohl dát žebřík do druhého patra. Takže já udělám dveře. Tak. A. Tak. Ne, cobblestone. Paráda, ještě bych mohl dát zatím střechu, ještě poslední, co udělám. Já vlastně budu dělat ještě druhý patro. Tak. Takže já se s vámi loučím, milí přátelé. Doufám, že se vám video bude líbit. Musím říct ještě jenom jednou takovou věc, a to je, prosím, lajkujte.